começa essa. Střechu nám pokryje, kdyby snad lilo. Držte si klobouky, nasaďte helmy. Vy se to provede způsobem střelný. Šupidupidu, rozpačejdu, vidím uší pracuje. Šupidupidu, rozpačejdu, vidím uší kputá. Šupidupidu, jedli nebo tu, všechno krásně zpracuje. Šupidupidu, rozpačejdu. Skvělá písnička Severní vítr. S červou patou mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem slab, nemocen. Hlava mě pálí a v potravé dáli se leskne a cpití můj sen. Kraj pod sněm mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám v dřevěné boudě, jsem o zlaté hroudě, já nechám si tisíckrát dát. Severní vítr je krutý, počítej lásko má zím. Kdo vám ti dám zlaté prvy, nebo se vůbec nevrát. Lesa pán. Hajní je lesa pán, cizí je milo pán.
ledě les mi hoří, nebo zadí kvůli tchoři, že mi pytlá klesní tych, já tu meškám pantoflí. Klidně si zůstaňte domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás omluví. Asi ta nejkultovnější, nejznámější, tak jdeme na ní. Ano. Když máš srdce zihle, když máš potíže, tak dej cihle k cihle.
platí to v každé profesi. Švec nebo doktor, která se jmenuje Statistika. Trochu.
určitě si ten pořad pamatujete a tam je perfektní písnička Barbora píše z Tábora. Můžete třeba hodit do páru a tančit a jmenuje se Skálo Skálo. Proč je tolik hoře, jim ti skálo, skálo.
nejstarších písniček zůstaneme. Teď taková písnička z našeho života. Tady. A jmenuje se Nám se stalo něco překrásného. Nám se stalo něco překrásného. Nám se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného. Zamilovala se do něho. Jim se stalo něco překrásného. Jim se stalo něco divného. Určitě vaše nejoblíbenější a jmenuje se Pod dubem za dubem, protože naše nejoblíbenější určitě je Loupežnická. Loupežnici jsou páni, to jsou páni,
zabrousíme do svých žátek. Protože tady máme písničku Když se zamiluje kůň. Tak můžeme teď na ní. Pěkně a opakovali, ale radši si to zkusíme na nečisto, jo? Tak já zaspívám kousek a vy to hezky zopakujete. Jo? Tak pozor. Datel, datel, datel. Léčí zapachatel. Léčí zapachatel. Je to doktor lesní. Je to doktor lesní. Všechny nemoce sní. Choroby veškeré okamžitě sežere. Choroby veškeré okamžitě sežere. No vy jste úplně senzační. Tak pozor, počkej, tak. Tak teď tady máme, dělám si pauzu a vy dáte datla sami, že jo? Tak on to musí čůrat. To je tak, když máte muzikantský dítě. A jdeme na to. Když ten doktor Stromu se vracel z práce domů, tu smrk mohla si dát, že je.
skončila Helena Uhlízová. Kdybychom jí neměli, tak... Dali jste to krásně. Teď máme... Tak teď máme krávy, krávy. Zpívám ptákům a zvlášť holubů, stával v údolí jmén starý dům. Ptáků houf zalétal ke krovu, měl jsem rád holubí křídel šum. Vlíná dívka jim a zela hrá, mávání perutí jí říká. Ptáci krouží a neznají strach, měl se hrát starý dům jeho práv. Hledám dům,
je to pták. Můžeme. Říkáme tomu opáčko. Znáte to ze školy, že jo? Tak tam budou písničky, které jsme zpívali i nespívali. Vy jste úplně skvělí, takže nám určitě pomůžete. My tam potřebujeme, ve prostřed budete mít solo. Budete mít solo. Už to máme naskoušený, takže to bude dobrý. A jdeme na to. Jo! Postav třeba zeď, žal se krásně.
Děkujeme prvnímu gratulantovi na oslavách 99. výročí zahájení rozhlasového vysílání Jaroslav Uhlíř a Band Aby! Říká Jaroušek, kterou má se Zdeňkem Svirákem. Říkají tomu hymna a je to písnička z filmu Tři veteráni, jmenuje se Není nutno. Tak pozor, té písničce jsou otázky, tak hlavně správné odpovědi. Není nutno, aby bylo přímo veselo. A mě nesmí být smutno, na to, co by se vrčelo. Jaroslav Uhlíř a jeho band. Děkujeme. Vy jste děkujeme, bylo nám ctí. A děkujeme, bylo mi ctí, že jsem z rádia, kde jste někdy si začínal. Mějte se moc hezky a při těch stých narozeninách příští rok přijdete nám zase zahrát. Samozřejmě. Jarošku, děkujeme. Jaroslav Uhlíř a band.